z toho, takže pěkně zakryju. Ne tak moc, Matějíčku. No a nedávej to na něho tak moc. Tak, no. On nebude, on má teplíčko od podlahy. Koule, pojď sem. Koule, pojď sem. Koule. Jenom se mičky. Pojď, koule. Paničku, zavolej pěkně. Koule. Koule, ke mně. Koule, ke mně. Víš, koule. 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 Nechce.